Takže dobrý den, já bych vás chtěla přivítat v mém pořadu, který ani nevím, jak se jmenuje, protože mi řekli, že to budu vařit. A nalili jsme do hrnce mléko a následně přidáme multivitaminový džus, který stál 19 korun. Musíme jemně a zároveň budeme míchat a vypadá to jako menstruace teda. Sakra, všude mi to cáká! Když tak kameraman koukně na tu barvu. Fuj, mě to teče na nohu! Všude to cáká, pana to cáká! Víte, my děláme parodii na Jirku Babicu. A myslím, že mi to sluší víc jak jemu. I když mám už asi pokydaný tričko. Fuj, tak už skončí ten džus nebo co? Kolik to ještě je? Dáme a pánové, ještě že necítíte, jak to smrdí, jako. Ne, kecám po džuse. Tak, ještě do poslední kapky, to tam vyždímeme. Takže jo. Zamícháme, neochutnáme. Tak, co dál? Bych dala nařu do hořčice, prosím. Půlka se nám ji vykydla do igelitové tašky. Vypadá to jako hovno vašeho dítěte. Tak, ježišmarja, fuj. Ježišmarja. To budeme muset škrabat nakonec lžicí. Ty vole, to smrdí. Ježiš, ale jak to vypadá zeleně. Ježiš Maria. Kde to je? Fej. Vypadá jak ryby zelený. Lososová omáčka se zelenými nohy se to bude jmenovat. Tak. Nevím, kam si mám odkládat své nářadí. Takže mi tady nepřipravili žádný pult. Jak to uděláme, aby se to jako to... Sakra. Jestli to... Natačíš to ještě, nebo? Nevím,